slyšeli, jste teďka položil podle mě nějaký kladivo nebo něco na zem. No nic. Dneska to je vůbec celé takové rychlo kvaškové. Mám sebou hodinky připravený a musím sledovat čas, protože dneska je úterý 29. září 2020 a dneska publikuju tohle video, na který se díváte. Asi už víte, kdo mě sledujete, že vždy vydávám video v úterý a v pátek v 16:00 a vždycky nebo většinou se snažím ty videa předtáčet, mít je připravený, aby to měl nějaký koncept a tak. Dneska to tak není, protože včera byl státní svátek a my jsme se včera večer teprve vrátili z Jizerských hor. Byli jsme tam prostě na výletě teďka, jak bylo to volno prodloužený a já jsem vůbec nestíhala nic. Takže dneska je ráno, odvedla jsem děti do školy, do školky a musím za chvíli do práce. A abych vám mohla vydat video dnes ve 4 hodiny, tak ho teď natáčím, ale musím ho taky stihnout, připravit a nahrát na YouTube a o tom bude tohle video. Takže si hlídám čas, aby jsme nepřetáhli čas natáčení 20 minut. Jo, ideálně bych to radši viděla na 15 minut, na 16, protože to, co bude následovat, vám teď popíšu. Každopádně ještě na úvod vám chci říct, že doufám, že se máte dobře, i když je venku hnusně a korona, ale nevím, prostě zkuste být optimističtí a najít si něco, na co se můžete těšit. Tak a tohle video teda bude o tom, jak vypadá taková příprava videa, abych vám ho mohla dát na YouTube. Takže základní věc je vůbec video natočit, mít na něj nápad, mít do něho chuť, jako vědět vlastně, co chcete natáčet. Já jsem nikdy neuvažovala, že bych natáčela něco jiného než ASMR. Vždycky jsem sledovala ASMR, pak nevím, nějaký jiný kanály o make-upu a podobně, ale to prostě nejsem na to expert, ale tohle mě vždycky strašně lákalo. A co musíte mít ale na ASMR, nebo když chcete hrát třeba natáčet videa hry, že hrajete hry, tak na každý to video musíte mít vlastně podle mě trošku nějaký vybavení. Ale možná taky ne, možná stačí jít nahrát něco na telefon a nahrát to na YouTube a prd sem, prd tam a máte video. Každopádně u ASMR je důležitý mít mikrofon. I když třeba teďka je taková novější, protože taková autorka teďka videí na YouTube celkem čerstvá, ASMR N. ASMRN. A to je taková holčina, strašně sympatická a ona začala natáčet videa čistě na mikrofon od sluchátek a bylo to skvělý. Má to strašnou atmosféru a opravdu do toho dala jako takovou osobnost. Vůbec to tomu nevadilo, že to je natáčený na mikrofon jakoby od sluchátek, takže i s takovýmhle horším vybavením podle mě můžete natočit dobrý video. A já když jsem začínala natáčet, tak jsem natáčela teda už rovnou na mikrofon. Já jsem prostě zainvestovala a koupila jsem si, dneska to bude takový svižný ASMR, koupila jsem si mikrofon Blue Yeti. Nemám moc ráda škrábání mikrofonu. Koupila jsem si Blue Yetiho a měla jsem ho z bazaru, z Amazonu a asi do 3 dnů mi přišel.
Já jsem na začátku teda opravdu začala jenom s tímhle tím, že jsem natáčela na tu kameru od notebooku, natáčela jsem zvuk přes mikrofon, upravila jsem to v Movie Makeru a nahrála jsem to na YouTube a nějakou titulku jsem udělala v kreslení, v malování, úplně primitivní. A později mi přišlo, že to natáčení toho obrazu, jako i když není tak podstatný, protože znám i videa autorů, kteří natáčeli, začínali tak, že natáčeli jenom zvukovou stopu a obraz byl statický obrázek. Jo. A to mi přišlo taky skvělý. Vůbec mi to nepřišlo špatný. Prostě povídali o sobě, o věcech, co je baví a byl tam jenom jakoby, nebyl tam žádný video tomu doprovodný, byl tam jenom statický obrázek. Takže i takhle to jde natáčet ASMR. Myslím si, že je hlavně důležitý být svůj a mít nějakou svou osobnost, kterou se jako nebojíte, nestydíte jako ukázat. Nevím, aspoň mi to tak přijde. Podle toho, jak sleduju i tu scénu. A takže mi přišlo, že na ten notebook to video není tak kvalitní, takže jsem začala natáčet na mobil a mám iPhone X a to už mám dlouho. Dostala jsem ho po někom. Slyším bouchání, bohužel. Na 4K, ale není to to úplně největší, protože když to natáčíte na největší rozlišení, tak ty videa jsou gigantický a musíte mít dost místa na tom iPhoneu, ale i na počítači, na kterým to video chcete stříhat a i jakoby dostat ty videa z toho mobilu do Windowsu, že se moc nekamarádí iPhone a Windows, tak dostat je tam a se stříhat není žádná sranda, což jsem třeba vůbec netušila předtím, než jsem začala něco takového dělat. A taky propojení mikrofonu USBčkem do iPhonea není samozřejmostí. A to byla vlastně moje další investice a to byl adaptér, převodník z USBčka mikrofonu do mobilu, do iPhonea. A ten převodník vlastně má ještě zvlášť přípojku na konektor. Jenom musím zapnout, aby mi pralo prádlo a
svoje debilní nastavování a tak. Takže jsem udělala to, že jsem si zapla tehdy YouTube, napsala jsem tam ten svůj problém a hned mi to vyplivlo nějaký aktuální tehdy video kluka, který je nějaký super mega YouTuber v Americe a řešil stejný problém, koupil si nejnovější iPhone, který natáčí ještě na lepší rozlišení a když natočil nějaký video, tak prostě mu to spadlo, ten počítač vůbec to nešlo do toho stáhnout. A on tam doporučoval aplikaci, kterou používám a ta se jmenuje iTransfer. A je to aplikace, která funguje jak zadarmo, ale jenom na omezený počet videí. Myslím, že je to nějak jako 10 videí, že můžete převést. A já jsem se to nakonec i zaplatila, protože se mi to osvědčilo. A teď teda bych kecala, jo. Stojí to prostě pár dolarů na rok. Něco jako do, já nevím, do 300 korun na rok mám pocit, že to stojí. Takže to je jakoby další investice, kterou pravidelně platím. Platím to jako měsíčně, takže to jsou takový malý částečky tohle. A tahle ta aplikace je úplně geniální, protože si stáhnete část té aplikace do telefonu, část aplikace do počítače. Jakmile propojíte kabelem nebo Wi-Fi nebo Bluetooth, tak se vám vlastně propojí ty dva přístroje a rovnou vám to navrhne, že který videa a fotky chcete převést a ono vám je to už převede do správného formátu a kodeku, který si vyberete a to je taky taková španělská vesnice a úskalí, protože ten iPhone si ty videa ve velkém rozlišení ukládá ve speciálním formátu, aby se mu to tam vyšlo do toho, do té hlavy, že jo. Ale vy pro potřeby toho stříhání a YouTube je potřebujete v jiném formátu. A ten iPhone to okamžitě převádí a posílá na iCloud. A mně se právě stávalo, že furt ty videa byly strašně rozmazaný a hnusný. Já jsem nechápala, co se děje. A pak jsem přišla na to, že on mi je posílá jenom zmenšený. A já je potřebuju stáhnout ty největší kvalitě, ve které jsem to natáčela, která je jakoby zálohovaná a není to ta prvotní, jo, ten prvotní formát, co vám ten Apple nabízí, ten iPhone. Takže nejsem na tohle přišla, nejsem tohle rozklíčovala, protože tam jsou různý takový nastavení, úplně v nejzaším nastavení máte, že šetříme místo, ukládá prostě ve speciálním formátu, neukládá v původním rozlišení a podobně. Tak to musíte odčárknout, pak vám zase ten iPhone celý spadne, protože úplně najednou vypuchne těma informacema. Je to fakt prostě docela složitý, aspoň teda pro mě to bylo úplně šílený, měla jsem s tím strašný problémy jednu dobu. A to mě asi nejvíc jakoby zavařilo v mým natáčecím, mojí natáčecí historii, teď už to umím a jsem v klidu, už docela dlouho mě nic nepotrápilo. No. Takže tahle aplikace je úplně skvělá. Vlastně takovýhle video, který tady natáčím, bude třeba 20-minutový, tak mi ho to za 5 minut stáhne, překonvertuje, bude v super kvalitě. Já ho pak nahraju v počítači do Movie Makeru, to zase bude trvat třeba 5 minut, 10 minut, než ho to jako do toho nahraje v tom velkém rozlišení. Nastavím tam vlastně na začátku stmavovačku, aby se ten zvuk jakoby pomalu zvyšoval. Možná tam udělám nějaký střih, že vystřihnu tady sanitku nebo souseda nebo cokoliv se mi nebude líbit. Což znamená, že celý to video 20 minutový jedna ku jedný se musím jako prohlídnout, jestli v něm nejsou nějaký chyby. Na konci dám závěrečnou obrazovku, dám tam zase stmavovačku nebo nějaký ten přeliv, střih. Upravím to video, jestli je ostrý, jestli je správně světlý a podobně, aby se mi to líbilo. Dám ho rendrovat v tom Movie Makeru a budu čekat dalších třeba 10-15 minut, než se to vyrendruje. Ale to stále není všechno. Než se tohle stane, tak asi vyndám myčku, pračku, počkám, až se to vyrendruje. Jakmile se to vyrendruje, tak musím to vyrendrovat do správného formátu, aby to v tom nepráskalo, protože některé kodeky zvukový dělají chybu, že tam jakoby nevím, neumí nějak správně nahrát ten zvuk a jako praská to v tom, takže to musím si ohlídat, že to bude ve správném formátu. A tohle video celý ještě musím jakoby strčit do dalšího programu na úpravu zvuku. Je to tak. Je to strašný. Takže tohle video pak ještě nahraju do Audacity. Audacity. Což je program, který je naštěstí zase zadarmo.
takovou zvukovou stopu. Nasadím to na sebe 0,0. Video, stáhnu zvuk stopu novou tam nasadím a celý to zase vyrendru dohromady a už ve formátu vhodný pro YouTube. Jakmile jeden z těch kroků podělám, tak je to průšvih a můžu začít znova. No, celý tenhle proces mi podle mě zabere určitě hodinu a půl, možná i 2 hodiny. No, jsem zvědavá, jestli přijdu dneska do práce, ale musím tam jako být v určitý čas, takže jestli tohle video nevidíte ve 16.00, že bylo publikovaný, tak jsem to nestihla a nahrávám vám ho s omluvou až večer, když přijdu domů z práce. No, a to ještě není pořád všechno. Když se tohle znovu rendruje celý s tím novým super zvukem, zkontrolovaný, že to je v pořádku, sestříhaný, tak ještě dělám titulku, takže si vyrendruju, teda vyprint screenu si nějakou část toho videa a dodám tam nějaký text a už si zapnu YouTube a připravu si vlastně nějaký popis a co tam budu psát k tomu videu. Když se to vyrendruje, tak to znovu zapnu a zkontroluju, proklikám to, že to je všechno v pořádku, že sedí zvuk, obraz, že tam nejsou žádný chyby. Jo, to se taky může stát, že to je celý, správně dlouhý a podobně. Zapnu YouTube, dám nahrávat. To už je většinou takový jako, už to nahrávám. Dám nahrávat video a YouTube si to pěkně dlouho zase chroustá, záleží na délce videa. Každopádně tohle video si myslím, že třeba 10 minut bude chroustat. On se ho tam natáhne a pak ho ještě konvertuje do SD verze a HD verze, jako nějaký ty standard, že jo, a high quality. A to prostě zase strašně trvá. Přitom tam nahráváte titulku, popisku, název, musíte to zařadit, udělat hashtagy, klíčová slova, nastavit zpeněžování, nastavit publikování, nastavit přidavné karty, závěrečnou obrazovku. Prostě ještě to třeba 5-10 minut jako zabere, někomu i déle, každý má trošku ten systém jiný toho nahrávání. A když to konečně všechno máte, odkliknete a pak už to video se tam i konvertuje jakoby třeba samo chvíli. Mám přesezenou. Jo. Takže tam ještě zase je to 10-15 minut, než se to celý nahraje na YouTube. A to stále není všechno. To docela zásadní je, že jakmile se to nahraje na YouTube, tak probíhá bez vašeho už přičinění kontrola videa. A to trvá až půl hodiny. A je potřeba si tohle pak prostě zkontrolovat, než to publikujete. Já si většinou nastavím to publikování do budoucnosti, že jo. Když jsem v práci, aby se vám to v 16.00 ukázalo to video. Ale vždycky ještě v průběhu předtím musím zkontrolovat, že proběhla ta kontrola, protože kdyby ta kontrola proběhla jakoby v můj neprospěch, že to video je nějakým způsobem nevhodný, tak mi zakážou zpeněžování. A to je pak velká škoda, protože samozřejmě nejvíc to video vydělává ty první hodiny, první dny, kdy vy ho vidíte, kdy vás zaujme a hned si budete pustit. A oni jsou schopní vám to zpeněžování vypnout, ani vás na to neupozorní. Takže se ještě vždycky tu ikonku musím zkontrolovat. A stává se mi docela často, že mi to napíše, že mi to prostě nepovolí to video jakoby zpeněžovat, že není vhodné. A já musím požádat o překontrolování videa. A to jde jenom z počítače, to nejde z telefonu. Takže ještě pak musím běžet k někomu k počítači a snažit se nastavit tu překontrolování toho videa. Protože ne, že bych byla taká myšná o peníze. Máme poslední 2 minuty. Ale jak víte, už jsem to říkala ve videu minule a budu to asi teď opakovat častěji. Veškerý peníze, co můj kanál teďka vydělá od 17. července do 24. prosince. Všechny peníze, co vydělám. A nebudu muset teda zdanit, jo. Jestli to budu muset danit, tak ty daně samozřejmě z toho musím zaplatit a ta částka bude možná trošku menší, ještě nevím. Musím to vyřešit z účetní. To je prostě čistá ta částka, aniž bych si z toho já něco brala, tak bude na nějaký charitativní projekt, který společně v lednu vybereme. A chci vám hrozně poděkovat, protože jako minulý týden, když jsem to zmiňovala ve videu, tak od té doby mi strašně vyletěly jakoby průměr odběratelů. Takže strašně děkuju, jste skvělý. Samozřejmě, když dvakrát týdně to moje video zalídnete a přežijete na začátku tu reklamu, tak i vás může zahrát dobrý pocit, že pár kaček šlo na nějaký charitativní.